Dalším úkolem bude probět, prolítnout to koště a poletět. Kolem to ty byly povučeny na zemi, vidíte to? U těch balónků. Prolítnete takhle, ještě ne, je fakt. Prolítnete, zaparkujete koště. Je to jasný? Ještě na start. Máš nastartováno? Máš nastartovaný koště? Připravit. Pozor. Pozor, teď! Utíkej! Tak leď. Hnem, utíkej! Lítám, jako mám. Je. Zaparkuju. Tady nám to poslední době nějak stále. Tak to už teda spůjde. Daníku, honem. Daníku! Tak je to honem. Tak leď, Krištofe, do cíle, do cíle, do cíle.